No dobře. Jo, dobře si dělej, pojď. Borec. Hej lidi, jsme tady. Jo, no, furt to natáčej. Když tak dej prostě tu stop. Kámo. Je budem totálně. Ups. Tohle jsem dělal ve škole, tady toto, no spray. Co je tohle, kámo? Zkusím jít nahoru. Jo. Tady jsou dveře. To bych neriskoval, kámo. Kam si děláš? Ty vole, skvělná vata. Já na ní šáhlu. Dobrý, jak to. Stejka, jaká jsi skleněná vata. Ty pičo, prsty. Kámo. No se dalo jít nahoru, ale prostě teď už to nejsou. Prostě, kámo. No tak dále, tohle víc nechceš, kámo, to můžeš spadneš a seš, kámo. Kámo. Se to je úplně prázdný, ale dobré. Jo, tutoriál jak slízat, jo. Brácho. No dobré, dále.